Pojď. Vítejte u další epizody, pojďme se dívat, jak všichni pracují. Takže, co jsem to chtěl? Podívat se na ten boj, že? To je Events, Combat... 7. dne... 6. dne, tady je grupa. Tady to je začátek boje, to se podívám. Din punches the bear, hitting the upper body and stopping at the height. Kill bites the bear, but the bear touches the attack. Takže Din nejdřív pěstí praštil medvěda, trefil ní část těla a byl zastaven na kůži. Kill se pokusil kousnout medvěda, ale on uhnul. Fist praštila se svým bronzovým štítem po medvědovi, trefila levou nohu, prorazila... Wow. Prorazila kůži, prorazila sval, prorazila kost. Je to to samý, takže super. A on spadl na zem. A pak se jenom válel a umíral. Tak, jak to tam je. Templar, který tam přišel úplně na poslední chvíli, ho jenom zapích. To mě poser. Templar švihnul svým bronzovým mečem po medvědovi, trefil horní část těla a prosekl levou plíci a on se udusil, ten medvěd. Tady ještě předtím Fes švihnul svým cínovým oboručákem po medvědovi, trefil pravou paži, prorazil kůži, roztrhl kůži, nebo nevím, prorazil sval, zlomil kost asi. Mě by zajímalo, tady. Kdo mu urval tu ruku. Fist, pěst, sekla svou bronzovou ruční sekerkou po medvědovi, trefila levou paži a prosekla kost. Oh. Bylo pěkný. Zatím je to relativně bezpečné. Neustále riskuju, že přijdou manti. Což uvidíme, co je to mant. Je celá řada nepřátel, který později se ještě uvidíme. Mant je silnější než zlobr. To je samo o sobě špatný. Mění se hudba. Jo. Už tu je? Kurna. Jo, už to je, jsem ho neviděl. Jsem schovaný nějak. Takže, co já všechno potřebuju? Díky. Už je to tady nechápu. Moc jich tu teda fakt nemá, jako. Clay. Tak, nechybí nám nějaký seed, protože my s ním krvíme ty potvory. Heat seed je dost, cotton je dost, ryb taky, všem taky, strawberry taky dobrý. Jedna a půl tisíce wheat grain fire. 12 goblinního masa ještě od minula. Oni to furt ještě nespracovali. Bore, jak sandwich. Nevím, kdo ty sandwiche dělal, ale moc kvalitně to nedělal. Fajno. Superior Tinsword, hele, meso, on je docela dobrý. Ne, to je obyčejný meč, aha, sakra. Tinsword, jak to, že mám dvakrát Tinsword? Aha, oni, jak jsem dělal ten meč, tak oni ho asi neustále dělali. Ježiš, kolik těch mečů tady je.
Oni neudělali bronzové, oni udělali spoustu z jiného, protože se to měl asi víc dostat. Prsteny. Už se dělají superiority, ještě Masterful Clay, stačuje to Masterful Bear statue, hezký, někdo udělal kostěnou sošku mistrovskou z medvědích kostí. Dobrá mistrovskou, z těch, kterých mám asi nejmíte. Clay stačuje to bitchy. A tady jsou všechny ty four, tak se chci zbavit co nejrychlejc. Master Focus Safari. Parkour to zase to. Tak, sošky. Tak, ještě ty zbroje bych potřeboval prodat, aspoň ty nejhorší. Kde jsou kostěny? Leather. Asi tady. Máme 1,5 tisíce. No, vzhledem k tomu, že se teď potřebuju docela zbavit hodnocení království, tak už jsem mohl dojít tady. Ne, to ne, to... Kde to je? To je stříbrný prsten. Sakra, to jsem měl asi prohodit. A oni jsou dva. To dává smysl. Tak, kolik jich potřebuji ještě dát? Jirovič. Další ovič. Další ovič. Ještě tři, hodnotu tři. Nějaký jídlo. Špatný chleby by to chtěl, no. To jsou tu nějaký špatný chleba. Budu hledat chleby, ach jo. Chtěl by tady rozdělení do určitých sekcí. Sice ty kostěny věci prodávám, ale prodávám jenom ty ubohý, neprodávám ty kvalitnější. Superior goblinská, ale tam jídlo, to fakt nenajdu. Ach jo. Tak znova. Co se není možný, Verschelhut nemůžu najít, to jsem slepej. Všechno to projdu jako idiot.
procházel, židle, postele, tyhle věci, tam ty věci. Fakt to není, u nás si ten chleba není, to je taky možnost. Ten zrovna žádný chleba není. Tady máte 3x lístro, to by nám stačí, že? Třeba něco dalšího? Asi ne. Tray. Budí zaplněno. No, je toho tu dost. Můžu odnášet. Jsem nechtěl, to jsem nechtěl! Se zavře. Udělat novýho... Už vidím, jak se vrací domů. To neuvěřitelně, co jsem viděl. Sama Fialová, na to se nedalo dívat. Myslel jsem, že se zblázním. Teď se nikdo mu nedostane, nepustím ho odsud. Okám, že zbraně furt nic. Něco se udělalo, ten štít. Aha, to používalo, ale to. Tak. Jeden hradební štít, prosím. To už byla jedna jediná věc. Jeden nám spoustu věcí vymyslel. Bohužel nerozumím tomu, co vymyslel. Kuše, skvěle. Skvěle, takže další asi bude kušník, jestli bude mít to nějaký aspoň trochu solidní. Tady se asi nic nevěděl. A rovnou bronzový. Sakra, zase jsem se překlik, takže je to tohle, nebo který? To jo, tady. Tady krozbus, tak to je rukojeť. A rukojeť bude asi ukázat. Tak. Chci zbřízit, či toto je. Borovice to být snad nemůže. Jak mám nařízlej jazyk, bohužel. Už asi 3 dny, sami to se. Po boku kompletně rozřízlej. Asi o zub, když jsem spal. Ne. Se jako dokáže člověka nasrat.
Dělají všichni tři, dělají tady všude, ty všude dělají tady, což na těch kovech, což se mi líbí. Potřebuju hlavně ty zbraně. Co se tady dělá, ty no, ty no. Kolik já to ještě můžu dávat nahoru? Železo tuším žádný nemáme, to bych se podíval. Já se schválně podívám, jestli máme nějaký železo. Ježišmarja, prosím. Tak znovu metu. Váhu. Tak jo, makejte. Oho, nová bronzová zbroj, wow. Přijde si pro někdo? Kdo to je? Skinnery si řekl, konečně. Armor jenom 7, proč má tak nízký armor? Má bílou, či je to obyčejný. To si asi vezme někdo jiný, asi. Kde to jsem přišel, Fizzle, ale... Má pohor, ne, fajný crafted. A Skinnery má teďkom tedy pohor crafted. Takže ten jenom šel za ním. Přijde si pro to někdo? Asi ne. A jestli zpracoval. Tady je to prázdný, tak doufám, že začnu dělat pro tohle. Konečně. Nebo nevím, už to bude. Jak pracuji, to je... Měla jenom frisbee. Se na tom pracují už všichni, takže proto to je tak rychle smeltik. Ne, slunko. Když tady do forna není hotový. Jak to, že nestavíte hovada? Ne. Kam mi zmizely všechny moje fill comment? Jsou úplně fuč. Ne, nejsou fuč. Já jsem se tak lekl. Že se mi to všechno smazalo z nějakého důvodu, jak jsem se s tím sral. Goblinská. Tady to je jedno políčko, tak jo. Můžu postavit další build. Já chci z emu. Nicméně se bude vypadat jinak. Asi ne. Je nebude falešný. On si to rozmyslel v půlce cesty a nechal to tady ležet, tak to tak nenávidím. Tady je to nějak zaplněný. Z
Dřeva máme dost, abych tady mohl udělat víc crates. Co je tohle? Stockpile čeho? Klej. Tady být nemusí, takže... Hop. A bude jich tu mnoho. Tak a ještě build. Ať se nenudí. Myslím, že u mě se nenudí nikdy nikdo. Sorry. Aha, tady po stranách nejsou vůbec. Fajn, to jsem nevěděl. Storage, crate. Proč se tady můžu postavit? Aha, ono to až sem nešahá, to je ten důvod. Jo. Teď můžu build storage crate, ano crate. Tak. Ale pak je tady spokojený, je jich tu pět. Jídlo mají dost, zřejmě. Asi. Podnik. Terén. Build. Vše noc. No. God. Zase se není hudba za to. Dvakrát zase. No. Card floor. Tak. Oho, má hradební štít. Oborožní štít. Brat stává shield. Wow. Tak já tomu zase se štítám. Já sice vím, že to tě asi mizerně, no ale... Jak jsou zhruba všichni vybavili? Takže on má Beerbomb shield, to fajn, nekrát to fajn. A skills, no shield, jenom 17. No a poslední se to už. Snad. Udělají taky někdy. A hele, se už mají tady Claymore, můžu udělat bronzové.
No ale mě se jde dělat bronzový obor však. Z čeho? Z pomerančovníku, ze dřeva pomerančovníku jílec? A ten meč je tady, bronzový kraj. No myslím, že ho uvidíme, jak se pro něj dojde. Jestli teda nespí dotyčnej. Tady fes. A už. Má bronzový. Oboručák. Jaký mají boty? Ta sekera by se skutku hodila. A jdu dělat tu sekeru, haleluja, to tam naklikám, když budu u toho. Tak to uložíme a ukončíme epizodu. Teda, pokud nepůjde spát mezi tím, kdo to dělá. Fail. Jak moc je v tom dobrý. Málo. No, to je škoda. No i když. No, šel spát, to jsem si myslel. Kolik jich to potřebuje? To se podívám. Batlex, Handex, Batlex. 8, wow. No se to odnesou, ach jo. Proč se to tam tak pracně dával? Takže já teda nevím, to je stockpile. Burns. Bars. Na jedničku. Goods. Metal. Bronze. A to nemusí nosit takovou dálku. Tady bude... Malachit bars. Goods. Metal. Bar. Malachit. To bude jen tak do srandy. Tak, tady bude. Steel bars. Tady nebude. Takže ho, jsem ho nikdy neměl, tak ho tady nemůžu zadat. To bude asi silver. No, silver. No, začal pršet. A já už tady ukončím. Tak jo, loučím se s vámi u této epizody, na shledanou.